Tento pořad je rekonstrukcí skutečných případů vražd. Ráno 16. května 2015, v době, kdy všichni ještě spali v teple a pohodlí svých domovů, se na ranč 7-Eleven vloudil nezvaný přízrak. Blížil se nakonec chodby k pokoji, kde spal 29-letý Jake Millison. Nikdo netušil, že Jake beze stopy zmizí. Je to malé město. Tohle se tady nestává. Úřady si vůbec neví rady, jako by se Jake Millison vypařil. Po několika dnech začali Jakeovi kamarádi s pátráním. Začali se však obávat nejhoršího. Když někdo takto zmizí, je jasné, že se mu něco stalo. Začalo celostátní pátrání. Pravda však leží mnohem blíže, než by kdo čekal. Crime and Investigation uvádí Vražedné město. Gunnison, Colorado. 4 hodiny jízdy jihozápadně od Denveru. Místo oblíbené mezi horolezci. Poklidné město, kde žije 6600 spokojených obyvatel. V zimních měsících zde dominuje lov a lyžování. V létě zase turisty přitahuje horolezectví, divoká voda a horská kola. Když jsem chodil na střední, tak jsme tady nezamykali domy. Je to bezpečné místo s nízkou kriminalitou. Nejhorší, co se tady může stát, je domácí spor nebo ukradené kolo. Několik minut od Gunnisonu se nachází Parlin, kde se rozkládá na ploše 300 hektarů ranč 7-Eleven. Všichni na ranči pracují, a to hlavně Jake, který žije v hlavním domě se svou matkou Debrou. Je to mladý muž, který se věnuje jiu-jitsu a smíšeným bojovým uměním, který zastane většinu práce na ranči. Debra začala na ranči pracovat na konci 80. let. Přestěhovala se sem z Ohája s Jakem, dcerou Stefany a manželem Rayem. Netrvalo dlouho a Debra se zamilovala do majitele ranče jménem Marion Rudy Rudibau. Debra se rozvedla s Rayem, který se odstěhoval do Nového Mexika. Ona a děti žili v Gunnisonu. Když v roce 2009 Rudy zemřel, ranč získala Debra, která měla ranč předat Jakeovi, až nebude schopná se o ranč postarat, což se mohlo stát velmi brzy. Její zdraví se už dlouhou dobu zhoršovalo. Lidé ranči říkají 3milionový ranč. Stefany získala po Rudym 30 tisíc dolarů a dalších 80 tisíc dostala už kdysi jako zálohu na dům. Jake nezískal nic, ale domníval se, že za jeho práci bude ranč patřit jemu. Rudy byl pryč a ranč začal chátrat. Rodina prodala většinu skotu a přestala pořádat lovecké výlety, které jim zajišťovaly nějaký příjem. Měli stěží na přežití.
Potřebovali jakoukoliv pomoc, a tak Debra zapojila také manžela Stephanie Davea, aby Jakeovi pomáhal, protože si nemohla dovolit zaplatit zkušeného rančera. Stephanie nabízela turistům výšky na koních a Dave se staral o vše ostatní, což se mu moc nelíbilo. Jake a Stephanie spolu nebyli příliš za dobře a to se také odrazilo na jeho vztahu s Davem. Jediný důvod, proč byli všichni na ranči, kde pracovali, bylo, aby pomohli matce. Jake chtěl z ranče odejít, ale nemohl se rozhodnout. Za svoji práci nedostával zaplaceno a tak neustále scháněl jinou práci. Nejen kvůli sobě, ale aby zachránil ranč. Jake řezal a prodával dřevo na topení a k tomu ještě dělal pro zahradnickou firmu. Podle jeho rodiny také prodával psychedelické houby a měl v plánu pěstovat marihuanu, kterou by prodával středoškolákům. Jake si uměl užít volný čas, měl rád kempování a motorky a pokračoval v tréninku jiu-jitsu. Byl jiu-jitsu velmi oddaný. Je to zajímavé, protože předtím se zřejmě žádnému sportu nevěnoval. Bylo hezké sledovat, jak je do tréninku zapálený a byl opravdu dobrý bojovník. Měl pro jiu-jitsu vlohy, je to strategické bojové umění. Někteří lidé, kteří ze začátku nevypadají sportovně založení, se ukážou, že jsou talentovaní, jako Jake. Po náročném dni trávil čas v místním baru se svými letitými kamarády, které považoval za svou rodinu. Jake tam trávil spoustu času. Popíjel kolu, hrál kulečník s kamarády. Všichni věděli, že je to skvělý kamarád a že by pro ostatní udělal cokoliv. Nikdy nemluvil jen tak do vzduchu. Mluvil jenom, když věděl, o čem mluví. Nebyl to člověk, který by se vytahoval nebo předváděl. Když začal trénovat, tak se více otevřel a více komunikoval, ale většina lidí by řekla, že to byl spíše uzavřený člověk. Nicméně byl inteligentní a velmi zvídavý. Rád naslouchal a učil se. Byl to opravdu chytrý kluk. Května 2015 vyrazil Jake se svým kamarádem do kina na pozdní představení. Po filmu se domluvili, že se následující den znovu sejdou. Nikdo netušil, co strašného se stane. Jake se vrátil domů, na místo, kde tvrdě pracoval. Zamířil chodbou do svého pokoje, kde pár hodin odpočíval. Okolo 2:30 ráno napsal zprávu svému kamarádovi. Pak zasnul a šel spát. Ve 3:17 dostala Stephanie, která byla doma několik kilometrů od ranče, podivnou textovou zprávu. Je čas na hru. V polospánku zprávu smazala a spala dál. května 2015 časně ráno, když všichni spali, se na ranč 7-Eleven vplížil přízrak, který měl v úmyslu jediné. Ukončit život Jakea Millisona. Jako duch prošel neznámý útočník nepozorovaně chodbou až do Jakeova pokoje. Jakmile byl v pokoji, vytáhl svou zbraň. Namířil na Jakeovu hlavu a byl připraven ho usmrtit. Podlaha však zaskřípala a Jake se probudil. Pomalu otevřel oči, rozhlédl se po místnosti a zjistil, že je tam ještě někdo. Někdo se zbraní.
Výstřel odezněl a na ranči 7-11 byl opět klid. Gunnison, Colorado. Počet obyvatel 6600. V malém městě a jeho okolí žijí především dělníci, farmáři a rančeři, kteří mají své peníze tvrdě vydělané. Mezi ně patří i Jake Millison, který hospodaří na ranči se svou matkou Debrou, sestrou Stefany a jejím manželem Davem. Jake navíc řeže a prodává dřevo a údajně prodává psychedelické houby, aby měl dostatek příjmu, než bude ranč jeho. V 16. května 2015 měl Jake v plánu, že se sejde se svými kamarády, aby se odreagoval od každodenní práce na ranči, kde žije se svou matkou Debrou. Jake však nedorazil. A jeho kamarádi začali mít obavy. Bylo mezi nimi pevné přátelství od chvíle, kdy Jake přemluvil matku, že domácí výuka není nic pro něj. Dobře ho znali. Když nepřišel, věděli, že se mu muselo něco stát. Když se nikomu nepodařilo s Jakem několik dní spojit, jeden z kamarádů vyrazil na ranč 7-11, aby se přesvědčil, co se stalo. Na místě uviděl Jakeovu motorku, která byla jeho největší ceností, kterou by nikdy neopustil. Jakeův kamarád objevil Debru ve stáji, jak pracuje. Zeptal se, kde je Jake? Debra měla znepokojivou odpověď. Jake je pryč. Řekla mu, že před několika dny odjel do tréninkového centra bojových umění v Reno v Nevadě a od té doby o něm neslyšela. Bylo to hodně divné, protože Jake by nikdy neodjel, aniž by se rozloučil se svými kamarády. V každém případě by s nimi zůstal ve spojení. Jakeův kamarád se začal ptát, proč nebere telefon a nereaguje na textové zprávy. Debra tvrdila, že odjel hodně narychlo. Zřejmě musel zapomenout svůj telefon. Jakeův kamarád musel nakonec odjet. Stále měl však pocit, že něco není v pořádku. Situace se nezměnila několik dalších měsíců. Jakeovi kamarádi opakovaně volali na ranč a dožadovali se vysvětlení. Debra však měla vždy stejnou odpověď. Řekla, že až se jí Jake ozve, tak jim dá vědět. Podle toho je vidět, že to byli opravdu věrní kamarádi. To, jak se neustále snažili zjistit, co je s jejich kamarádem, bylo obdivuhodné. Každý bychom si přáli takové kamarády. Uplynulo několik měsíců. Jakeovi kamarádi stále volali, ale nikam to nevedlo. Jejich znepokojení, kde je Jake, stále narůstalo a nakonec se rozhodli upozornit místní policii. Tohle nebyl jednoznačný případ. Je potřeba odhalit spoustu faktů, která se skrývají pod povrchem. Aby policie přijala oznámení o pohřešované osobě, musí být splněny určité specifické podmínky. Takové oznámení by mělo být od Jakeovy matky. Ta však nic takového neučinila, takže policie oznámení o pohřešované osobě nepřijala. Chodí k nám trénovat několik lidí, kteří pracují u policie. A když jsme začali být opravdu znepokojení, požádali jsme, jestli by nemohli oficiální cestou s případem pomoci. Ale nakonec výsledek nebyl takový, jak jsme očekávali. Policie zavolala na ranč, ale Debra jim řekla to samé, co řekla jeho kamarádům. Neměla prý o něm žádné obavy, protože není pohřešovaný. Jakeovi kamarádi jejím slovům nevěřili. Znali Jakea lépe než kdokoliv jiný. Jeho kamarádi požadovali, aby policie považovala Jakea za pohřešovaného a okamžitě začala s vyšetřováním. Policie jim však řekla, že to není možné. Případ musí ohlásit jeho rodina.
Jeho matka Debra však tvrdila, že Jake není pohřešovaný, a tak se nedalo nic dělat. Přestože jim policie odmítala pomoci a všichni jim říkali, aby přestali pátrat a smířili se s tím, že Jake odjel, jeho kamarádi to nevzdávali. Volali na policii a na ranč tak často, že jim policie a Stefany řekli, aby toho nechali. Oni však nepřestali. To jsou lidé, které chcete mít na své straně. Když se něco stane, oni vám budou krýt záda. Možná, že kdyby jeden z nich byl toho dne s Jakem, mohl být stále mezi námi. Jakeovi kamarádi věděli, že se mu něco stalo. Z týdnů se však stávaly měsíce, neexistovaly žádné stopy ani důkazy a Debra odmítala nahlásit Jakea jako pohřešovanou osobu. Jakeovi kamarádi začali pochybovat nad tím, že někam odjel. V tomto konkrétním případě Debra odmítala Jakea nahlásit jako pohřešovaného, protože se domnívala, že je v pořádku. Nechtěla žádné vyšetřování. Ze začátku tento případ nikdo nebral vážně a to muselo být hodně frustrující. Já vím, že Jakeovi kamarádi to nesli velmi těžce, protože věděli, že se něco muselo stát. Byli přesvědčeni, že se něco stalo. Policie věřila tomu, co jim Debra řekla. Všichni byli frustrovaní, že policie nic nedělá. Jakeovi přátelé nepolevovali. I když se snažili žít normální život, každou volnou chvíli věnovali pátrání po svém kamarádovi. Zaznamenávali všechno, co viděli a slyšeli. Sledovali motorku, která vypadala jako ta Jakeova. Doufali, že něco objeví. Jakeovi přátelé stále tlačili na policii. Tato neúnavnost donutila policii, aby jednoho dne ranč 7-Eleven navštívila. Debra trvala na tom, že Jake dobrovolně odjel a že se nic neobvyklého na ranči neodehrálo. Tvrdila, že beze stopy zmizet nebylo pro Jakea nic neobvyklého. Prý to již udělal mnohokrát a jistě to udělá znovu. Jakeovi kamarádi připustili, že Jake mohl z ranče odjet. Udělal to v minulosti, když pracoval na rybářské lodi na Aljašce. Trvali však na tom, že by nikdy neodjel, aniž by jim něco řekl. Jeho kamarádi ho znali dostatečně dobře, aby věděli, že by nikdy neodjel bez rozloučení. Nebylo se čeho chytit a policie se přestala o případ zajímat. Jakeovi kamarádi se pomalu začali smiřovat s realitou. Poslední 3 měsíce byly pro všechny náročné. Jednoho dne však případ Jakeova zmizení opět ožil. 3 měsíce po jeho zmizení ho jeho matka Debra ohlásila jako pohřešovaného. Její krok však nebyl úplně dobrou zprávou. Přišla se šokujícími informacemi. Tvrdila, že díky bojovým uměním se dostal mezi špatné lidi a začal prodávat drogy. Naznačovala, že mohl být zatčen a nyní je v programu na ochranu svědků, nebo se skrývá, nebo je mrtvý. Tato informace se dá přijmout 2 způsoby. Dobrá zpráva je, že ho jeho matka ohlásila jako pohřešovaného a začne vyšetřování. Na druhé straně jsou tu informace, které naznačují, že Jake byl někdo jiný, než se domnívali, a to bylo dost šokující. Naznačila, že díky našemu sportovnímu centru se dostal mezi špatné lidi a dokonce měl začít prodávat drogy. Tohle bylo k smíchu, protože tady trénuje policie a další zvláštní jednotky. Připadalo mi to jako pomluva od někoho, kdo nás nezná.
Jakeovi kamarádi popřeli to, co Debra prohlásila o prodeji drog. Svého kamaráda dobře znali a věděli, že to není pravda. S jejím prohlášením však nestráceli čas, ale soustředili se na facebookovou stránku, kterou vytvořili a nazvali Kde je Jake Millison? Žádali, aby tam lidé sdíleli jakoukoliv informaci, která by pomohla v pátrání. Policie také požádala jejich kolegy v Renault, jestli nemají stopu. Policie v Renault bohužel nezískala žádné informace, kde by Jake mohl být. Facebooková stránka si získávala na popularitě. Jakeovi kamarádi prohlíželi všechny zprávy a nadějné informace předávali policii. K žádnému posunu však nedošlo. Byla to další slepá ulička. Nicméně jednotlivé díly skládačky do sebe začaly zapadat. To se týkalo i toho, že Jake měl prodávat psychedelické houby. Mohla by to být pravda? Není možné, že ho konkurenční dealer 15. května sledoval domů, kde ho zabil? Nebo se jedná o zločin uvnitř rodiny? 2 roky po Jakeově zmizení Debra, Dave a Stephanie stále pracují na ranči 7-Eleven, kde většinu práce zastával právě Jake. Ale od jeho zmizení musí vše zastat sami a většinu práce odvádí Dave. Uvnitř rodiny vzniká napětí a vztah mezi Davem a Stephanie je na bodu mrazu. V tomto období objevil Dave se svým pomocníkem něco hrozného. Bude záhadné Jakeovo zmizení konečně objasněno? Kamarádi Jakea naposledy viděli 15. května 2015. Měli o něj veliké starosti, ale jeho rodina tvrdila, že z ničeho nic zmizel už v minulosti. Jeho matka Debra ho nahlásila jako pohřešovaného teprve po 3 měsících. Případ je stále otevřený, ale vyšetřování je ve slepé uličce. Kromě tvrzení matky, že by mohl být v Renault v Nevadě, nemají úřady žádné stopy, které by někam vedly. Nedávalo smysl, aby zmizel, aniž by mluvil se mnou nebo s jiným trenérem. Prostě to nebyla pravda. Všechno se však změnilo 2 roky po Jakeově zmizení, když Dave a jeho pomocník objevili pod hromadou hnoje něco, co vypadalo jako lidské tělo. Dave a Stephanie řekli o nálezu matce, která prohlásila, že se jedná o mrtvou pumu, kterou ulovil Jake a kterou tam musel ukrýt, protože Jake neměl povolení k lovu. Dave odkýval všechno, co Debra řekla. A to samé učinila Stephanie. Jediné, co je v tuhle chvíli zajímá, je prosperující ranč. Rozhodli se ostatky přemístit a neinformovat policii. Pokuta za lovení divoké zvěře bez povolení může v Kolorádu dosahovat $1000 a takové peníze nemohla Debra zaplatit. Jakeovi kamarádi však nepřestávali s hledáním. Založili facebookovou stránku, aby získali co nejvíce informací. Avšak žádná informace, kterou předali policii, ve vyšetřování nepomohla. Pak narazili na fotografii, která všechno změnila. Když si prohlíželi Facebook Davea Jacksona, všimli si, že si změnil profilovou fotografii. Seděl na nově nalakované motorce. Ta motorka vypadala přesně jako ta, kterou měl Jake Millison a na které byl viděn před obchodem. Jednalo se o člověka, který byl jeho nepřítel. A teď jezdil na jeho motorce a všichni věděli, že Jake by nikomu nedovolil, aby se jí dotknul.
Jake nechtěl být v jeho blízkosti. Nebylo tajemstvím, že ho neměl rád. Neměl k němu žádný respekt. A nyní se objeví na Jakeově motorce. Je šokující, jak může být někdo takhle hloupý. Jak si to jen mohl dovolit? Vyšetřování se soustředilo na vztah mezi Jakem a Davem a na povrch začaly vyplouvat nové skutečnosti. Jednoho dne v roce 2013 došlo mezi Davem a Jakem k vyhrocené situaci. Jake toho dne tvrdě pracoval. Na své čtyřkolce se přijel napít vody a neúmyslně zablokoval Daveovo auto. Jake se chtěl zdržet jen pár minut a tak neviděl žádný problém. Když se však vrátil, Dave začal vyvádět a tvrdil, že ho Jake zablokoval úmyslně. Oba dva na sebe začali řvát. Debra a Stephanie museli oba dva uklidňovat, ale Dave je rozlobený. Začíná do Jakea strkat, ale ten se nechce prát. Aby Dave nakonec předvedl svou sílu, ukázal mu zbraň, kterou měl za opaskem. Ten den podal Jake na policii žádost o vykázání, které by Daveovi zakazovalo vstup na ranč. O několik dní později však tuto žádost stáhnul. Uvědomil si, že se o ranč sám nepostará. Jake ho neměl rád, ale potřeboval jeho pomoc. Debra nastavila pravidla tak, že oba dva se k sobě nesmí přiblížit. Zdálo se, že to fungovalo, avšak nevraživost mezi nimi nikdy nezmizela. Jejich vzájemná nenávist stále narůstala. Jakeovi kamarádi objevili fotografii, která naznačovala, že by Dave mohl mít s jeho zmizením něco společného. Jejich minulost, ta motorka, tohle byl jasný motiv. Neutekl Jake poté, co se zapletl se špatnými lidmi? Nemohl se díky údajnému prodeji hub stát terčem konkurence? Není možné, že Jake díky bojovým schopnostem útočníka přemohl a zakopal jeho tělo někde na obrovském pozemku ranče 7-Eleven a pak uprostřed noci zmizel neznámo kam, protože měl strach o svůj vlastní život? Byly to dvě teorie, ale žádné důkazy. Případ byl opět ve slepé uličce. Jakeovi kamarádi pomalu přestávali doufat, nicméně pořád byli v kontaktu s policií a aktivní na Facebooku, který byl zdrojem informací, ale který se nakonec stal pamětním místem jejich nezvěstného kamaráda, o kterém už možná nikdy v životě neuslyší. Jakeovi přátelé se snažili svého kamaráda udržet při životě, ale vzpomínky začaly vyhasínat. Bylo těžké uvěřit, že případ nebyl vyřešen a že nebylo uděláno mnohem víc. Vím, že kolikrát trvá několik let, než se nějaký případ vyřeší, ale v tomto případě to byla pohřešovaná osoba a lidé pomalu začali zapomínat. Díky bohu tu byla skupina kamarádů, která se nehodlala vzdát. Myslím si, že všichni věděli, že se mu něco stalo a něco se s tím musí udělat. Otázka byla, co se dá dělat. Jaký případ vyřešit? Jeho kamarádi se naštěstí nevzdávali.
Policie na malých městech má často omezené zdroje a možná i nedostatečné zkušenosti. A to znamená, že když mají vyšetřovat případ, jako je vražda, tak je to někdy může zaskočit. Takže v tomto případě zavolali na pomoc úřad vyšetřování z Colorada. V tu chvíli se rozjelo vyšetřování na plné obrátky. Jakeovi kamarádi byli ve spojení s úřadem vyšetřování. Jeden z agentů jim řekl, že jim toho nemůžou moc říct, ale jejich trpělivost se určitě vyplatí. V červnu roku 2017, dva roky po Jakeově zmizení, byl konečně vydán příkaz k prohlídce ranče 7-Eleven. Vyšetřovatelé sepsy začali prohledávat plochu 300 hektarů. Měli jediný cíl – najít tělo Jakea Millisna. Jakeovi kamarádi měli zatajený dech a doufali, že po letech jejich pátrání vyšetřovací tým konečně něco najde. A to se taky stalo. Netrvalo dlouho a jeden ze psů se zastavil u čerstvě vykopané díry nedaleko stájí. Vyšetřovatelé místo zajistili a začali kopat. Objevili ostatky zabalené v plastu. Byly to ostatky, které objevil Dave pod hnojem a se svou ženou Stephanie přemístil. Vyšetřovatelé brzy zjistili, že ostatky nepatří žádné šelmě. Rodina tvrdila, že ostatky jsou zbytky pumy, kterou Jake ilegálně ulovil. Forenzní patolog i hned zjistil, že tomu tak není. Jejich výpověď neodpovídala skutečnosti. Čí ostatky to byly? Neznámého útočníka nebo Jakea? Jake je dva roky pohřešován. Zdá se, že jeho rodinu to moc nezajímá, ale jeho kamarádi, jeho opravdová rodina to nevzdávají. Díky jejich úsilí byl vydán příkaz k prohlídce ranče 7-Eleven, kde Jake žil se svou matkou. Když byly objeveny tělesné ostatky, nejhorší obavy jeho kamarádů se naplnily. Ostatky patří Jakeovi. Vyšetřovatelé oznámí nález rodině. Nejhůře zprávu přijala Jakeova sestra Stephanie. Bylo to jen měsíc nebo dva potom, co její manžel objevil ve stáji pod hromadou hnoje ostatky, o kterých Debra tvrdila, že je to mrtvá puma. Tento fakt policii rodina nikdy nezdělila. Střela ráže 357, která byla v jeho lebce, byla vystřelena zblízka. To, že kulka byla stále v lebce, bylo pro případ klíčové. Vyšetřovatelé našli na ranči revolver, který odpovídal ráži 357. Protože Jakeovo tělo bylo objeveno na ranči, bylo pravděpodobné, že vrahem je někdo z rodiny. Dave, Stephanie a Debra byli jednotlivě vyslechnuti. Mezi Davem a Jakem existovala velká nenávist a Dave u sebe nosil střelnou zbraň. Dave také jezdil po městě na Jakeově motorce a tak ho vyšetřovatelé považovali za hlavního podezřelého. Dave však trval na své nevině. Teorii, že Dave se vplížil na ranč a Jakea zastřelil, není možné dokázat. A to platí i o teorii konkurenčního dílera. Vyšetřovatelé nemají další důkazy a jsou na mrtvém bodě. Přestože bylo objeveno Jakeovo tělo a existují vážní podezřelí, případ zůstává nevyřešen. Až do března 2018, když došlo k šokujícímu přiznání, které vše odhalilo.
Tohle vůbec nikdo nečekal. Debra policistům vše řekla a přiznala se k vraždě svého vlastního syna. Května 2015 večer se Debra vrátila domů po celodenní práci a zjistila, že Jake neudělal to, co mu bylo řečeno. Tvrdila, že ho musela neustále prosit, aby jim pomáhal s pracemi, které ranč vyžadoval, ale on se často svým povinnostem vyhýbal. Tu noc to byla poslední kapka. Debra toho měla dost. Čekala, až se její syn vrátí domů. Její zloba jí celou pohltila. Debra a Jake se neustále hádali, kdo po její smrti ranč dostane. Říkala, že se k ní hrubě choval a stýkal se se špatnými lidmi. Nakonec řekla, že se ve svém domě necítila bezpečně. Debra se rozhodla, že syna zabije. Časně ráno, 16. května 2015, vzala svůj revolver, šla do pokoje svého syna a střelila ho do hlavy. Byl ihned mrtev. Vypověděla, že jeho tělo zabalila do igelitu a vytáhla ho ven. Tělo připoutala popruhy za čtyřkolku a odtáhla ho do stájí, kde ho ukryla pod hromadou hnoje. Podrobnosti v její výpovědi jsou podobné. Nejenže popisuje, jak svého syna zabila, ale také, jak postupovala, aby se zbavila jeho těla. Byl tam jasný úmysl a bez pochyb se jednalo o vraždu prvního stupně. Vyšetřovatelé věří, že mají vraha, ale existují pochybnosti o jeho motivu. Byla to drobná žena. Jake měl asi 80 kilogramů. Nezdá se mi, že by tohle stará žena a nemocná sama zvládla. 9 dní předtím podstoupila operaci žlučníku. Tvrdila, že 9 dní po operaci žlučníku zabila svého syna Jakea, 80-kilového zápasníka, a sama jeho tělo ukryla. To prostě není možné. Dokonce i Jakeův otec Ray Millison řekl policii, že je pro něj těžko uvěřitelné, že by Debra zabila svého vlastního syna. Debra měla chatrné zdraví. Není možné, že se snažila chránit opravdového vraha? Když policisté řekli Stephanie o přiznání její matky, tak okamžitě začala naříkat. Policie se však nenechala oklamat. Policisté našli na sociálních sítích příspěvek, který Stephanie napsala v době Jakeovy vraždy. Už vás někdy probudila tak skvělá zpráva, že se vám chtělo vyběhnout ven a křičet? Tento příspěvek a fakt, že Stephanie neprošla detektorem lži, změnili směr vyšetřování. Do tohoto případu byl zapojen úřad vyšetřování a jeho agenti svědčili u soudu, že Debra by Jakeovou smrtí nic nezískala, ale Stephanie by získala celý ranč. Člověka napadlo, že tam musí být finanční motiv. Tyhle věci se stávají většinou z finančních důvodů. Možná mezi sourozenci existovala rivalita a jeden z nich dokázal zajít tak daleko, že toho druhého kvůli penězům zabil. Někoho, s kým vyrůstal a znal ho celý život, to je nepochopitelné. Policie měla v rukou důkazy a začala Stephanie vyslýchat. Nejprve si nemohla vzpomenout. Nakonec řekla policii svůj příběh. O tom, jak našla ostatky pumy, kterou přestěhovali na nové místo.
Ten příběh se zdál vymyšlený, aby Stephanie a Dave vypadali nevinně, což určitě nebyli. Stephanie připustila, že s Davem pomohli matce přemístit tělo. Takže jsou obviněny z nezákonné manipulace s ostatky. Na konci roku 2019, více jak 4 roky po Jakeově zmizení, stanuli jeho matka Debra, jeho sestra Stephanie a jeho švagr Dave před soudem. Dave Jackson se přiznal k nezákonné manipulaci s mrtvým tělem. Byl odsouzen k 10 letům vězení s nárokem na podmínečné propuštění v roce 2023. Stephanie Jacksonová se přiznala k nezákonné manipulaci s mrtvým tělem a dostala maximální trest 24 let za mřížemi. V roce 2029 bude mít nárok na podmínečné propuštění. Debra se přiznala k vraždě 2. stupně a byla odsouzena ke 40 letům odnětí svobody. V listopadu 2019 zemřela ve vězení. Hodně lidí věří, že na sebe vzala vinu, protože věděla, že umírá. Jestli zmáčkla spoušť, se už nikdy nedozvíme. Je to tajemství, které si vzala do hrobu. Umím si představit situaci, že matka ztratila jedno dítě za hrozných okolností a snaží se ochránit své druhé dítě a zajistit mu alespoň nějakou budoucnost. Ve městě Gunnison pokračuje poklidný život. Jake Millison považoval své kamarády za svou rodinu a oni na něj nikdy nezapomněli. Byla to jejich neskutečná vytrvalost a odvaha, že jeho vrahové stanuli před soudem. A Jake může v pokoji odpočívat.